Tak dnes díky našim ne českým mluvícím přátelům a ne slovenským mluvícím přátelům budu překládat to, co říkám v češtině do angličtiny, která je dnes ve světě jako esperanto, světový jazyk. Esperanto se neujalo, angličtina se ujala a tak se učíme anglicky, aby jsme se stali světoběžníci. Je to tak? So, today for change I will translate whatever I say in Czech into English. English being the Esperanto of today. The language of the world, which we need in order to communicate even in distant places like China, Japan, South America, we can use English. So, dnes tedy vyložím meditaci metta. A metta my překládáme jako láska, ale metta má mnoho významů. Láska je pojem, který vlastně říká mnoho a neříká nic. Sokrates, moudrý Sokrates, tvrdí, že matka lásky je moudrost a otec lásky je strast. Ale jaké lásky? Eros. Lásky Eros. Eros je smyslová láska. Smyslová láska není špatná věc, jestliže ji správně chápeme. Ale my ji nesprávně právě chápeme, to poznal moudrý Sokrates a právě proto tato smyslová láska je pro nás matka moudrosti, moudrost v platonickém pojetí. Platon vysvětluje Sokrata platonickým způsobem moudrost v tom smyslu, že moudrost nás vede k něčemu, co je věčné. No a zároveň je strast, protože to věčné se ztrácí ve stavu vášně. A proto moudří Řekové vymysleli jiné slovo, agape. Agape je podobný výraz jako meta. To znamená láska bez chtíče. Dá se to nazvat pro nedostatek slov nazýváme to náboženskou láskou. My jako buddhisté nevěříme v Boha jako stvořitele, ale věříme v náboženskou lásku. Moudrý Vasubandhu vysvětluje víru jako náboženskou lásku. Prema. No a my nemáme žádný výraz pro náboženskou lásku, no a tak to mícháme všechno dohromady. No a nazýváme to prostě láskou. No a též to má jistou chuť věčnosti, proto Beatles zpívají All you need is love. All you need is love, boy. Love is all you need.
tom spojují tu lásku Eros s, vlastně s ideálem lásky agape. Ale meta ale znamená lásku doslova ve smyslu přátelství. Přátelství je skutečná láska. A je to skutečná láska, protože v přátelství můžeme zapomenout sebe v prospěch druhého. Je to tak? Vidíme to stejně. Mitra znamená přítel, Maitri znamená stav přátelství v tom smyslu, že zapomínáme sebe. Čili skutečná láska je zapomínání sebe. I will translate into English briefly. The metta has in our culture a very kind of confused meaning. The ancient Greeks, they distinguish between the eros, which is love connected with craving for the sensual pleasure, from agape, which is love, what we, with lack of better words, we call the religious love or godly love. So in Buddhism, I have not said in Czech, but I will say in English, in Buddhism, this divine abodes, there are four divine abodes, starting with love as friendship. The true meaning of love in the sense of agape, the love free of sensual craving for sensual pleasure, is a friendship. And it is called friendship because in friendship, if it is a real friendship, we can forget ourselves for the sake of the other, right? That is a real friendship. That's why we say, they say in English, or we say also in Czech, the friend in need, friend indeed. The one who helps us when we really need, that is our friend. And he helps us because he forgets his own interest in favor of the interest of other who needs help. So the why Socrates, I have mentioned, called Eros, the state where the mother is wisdom, because through love, even the sensual love, we search something eternal, if it is true love. But yet, it is also at the same time misery. So the mother is wisdom, the father is misery. And it will always, the father will come whenever we identify the love with sensual desire, with sensual craving. There will be always, even with the most intense state of longing, there will be always some dissatisfaction coming sooner or later. We all have experience of that. That is why love is the most desirable object and at the same time the object of our greatest misery, greatest
worry, greatest trouble. Hmm? So this is the contradiction of the love. Hmm? Láska v sobě obsahuje protiklad. Je to ten to nejkrásnější, co můžeme zažít. A zároveň je to zdroj toho nejnepříjemnějšího, co zažíváme. Ty největší starosti, ta největší bolest, strast, právě pochází z lásky. V Dhammapada je verš, známý verš, který tvrdí piato jayate soko, piato jayate bhayam, piato vipamutasa nati soko, nati bhayam. Z lásky pochází starost, z lásky pochází strast. Ten, kdo je lásky prost, ten nemá ani starost, ani strast. To je těžké pochopit. Láska je to nejkrásnější, co máme. My všichni toužíme po lásce, ale jak může Buddha tvrdit, že právě láska je zdroj strasti, zdroj strachu. I have just quoted the verse of Dhammapada, which says the worry and fear comes from love. The one who is freed from love is freed from worry, is freed from fear, the Buddha says. And why does he say so? There is a story. The queen of the Kosala state, Malika, the queen of the king Pasenaji, the king of Kosala, she was from the low caste. But she was very, very beautiful. Incredibly beautiful. So the king, when she saw her, he fell in love with her, and she was disinterested in all other women and made her his first wife. At the time, kings could have many, many wives, but he made her his first wife. Normally, the first wife could only be another queen. But because she was from the very low caste, that's why she was called Malika in India, you can guess what caste the person is according to his name. Malika means one who is doing the malas of flowers and selling them. She was born into that family, which is a low caste in India. So she has experienced a lot of deprivation. That's why when the Buddha came to Kosala, she became the most devoted disciple of the Buddha, giving him a lot of support and giving a lot of support to his disciples according to her ability. And she did not miss a single discourse of the Buddha. And whenever she came back home, the king always asked her, what did this great sage say today? What did this great sage say today? So as she returned to the bedroom to accompany the king for the night, so she said these verses. Due to the love
There is worry due to the love. There is sorrow. Now the king looking forward to be in her company for the night. Now hears such things, he is very troubled. And he is angry. How could a wise man like this say such a stupid thing? Go away. I'm sick of this. So she went away. Next morning, maybe he went to see another wife. The next morning, the king, because he was a good king, so at least the story, the king feeling a lot of remorse. So he calls his wife back and says, sorry, sorry, my dear, I was rough yesterday because I could not control myself. Please excuse me, I did not mean it. But how could really such a wise man say such things? I do not really understand. Please explain. So she says, if your daughter, Vajira, is sick, if she's dying, what would you do? I would be worried. I would have fear. If your son, Vidadaba, who later killed him, if he's sick, if he's dying, what would you do? I would, if our son became sick, would be dying, I would be worried, I would be in fear. So now you understand the Buddha's words. The king opened the mouth. It is not in the text. And kept silent. He understood. But it is not easy to understand. It is not easy to understand. Co jsem právě vysvětlil? Vysvětlil jsem vysvětlení toho verše, který jsem citoval. A to vysvětlení je, že královna státu Kosala, Malika, která pocházela z nízké kasty, ale byla neskutečně krásná, král se do ní zamiloval a jelikož láska nezná rozdíly, překonává rozdíly, proto se budeme učit meta. Skutečná láska překonává rozdíly. Obsahuje všechno. Právě proto se může zbavit ulpívání, protože přesahuje všechno. Proto, jak už jsem se zmínil, Sokrates tvrdí, že matka lásky je moudrost. Moudrost též přesahuje ulpívání na rozdílech. My lidé, kterým chybí moudrost, právě ulpíváme na našem rozlišování. A právě proto se vzdalujeme přirozenému stavu. To jsme vysvětlili dneska. Na to je třeba meditovat. No a ta královna Malika tedy vysvětlila králi, svému manželi, který toužil po jejím oběti. V noci čekal, až se vrátí z poslouchání projevu Buddhy, rozhovoru Buddhy. Když se vrátila, tak se jí jako obvykle ptal, co Buddha říkal. A ona recitovala tyto verše.
láska je zdroj strachu, láska je zdroj starosti. Ten, kdo je prost lásky, ten nemá starosti, ten nemá strach. Samozřejmě král, který čekal, až se vrátí, aby byl na noc v její společnosti, která pro něj byla tak důležitá. Když to slyšel, se rozlobil a poslal ji pryč. No, jelikož nebyl hloupý král, byl moudrý král, na druhý den měl právě starosti, měl vyčítky a šel do její komnaty a omluvil se a prosil ji, aby mu odpustila jeho hrubost a aby vysvětlila, co tím Buddha mínil, že to nechápe, jak může láska být zdroj strachu a být zdroj starostí. No a Buddha vysvětlil, jestli to je dcera, jestli tvůj syn, budou nemocní, budou umírat, co budeš pociťovat? Strach, starost. Právě proto Buddha vysvětlil, že láska je zdroj starosti a zdroj strachu. Jaká láska? Láska s chtíčem. Právě proto meta je láska bez chtíče. A tato láska bez chtíče pro to, že nemáme lepší slovo, my ji nazýváme, nebo ve staré Indii ji nazývali přátelství. Nazývali ji přátelství, protože ve stavu přátelství my jsme schopni a ochotni zapomenout sebe ve prospěch druhého. Je to tak? No a tento stav lásky jako přátelství je základ podle buddhistické filozofie, buddhistické psychologie, je základ pro veškeré pozitivní stavy mysli. The love without desire, I mean not without desire, but without the thirst, sensual thirst, is, according to Buddhism, the source of all the positive emotions. Starting with compassion, which is a base for the deeper understanding of our meditation practice, for the understanding that there is no individual liberation, but liberation must be together with others, because the base for liberation is a mind which is not individual. O tom jsme mluvili, this we have explained. So all positive states we can summarize as four positive states of emotions. Positive states of emotion are the positive states of mind. Because we have explained that the feeling is, or sensation is, what determines the differentiation of the mind. What we like and dislike depends on our sensation. What we feel as pleasant, unpleasant, and neither pleasant nor unpleasant. Again, I'm switching from English into Czech.
Tedy láska ve smyslu přátelství, ve smyslu obětování sebe pro druhé, zapomínání sebe, je základ pro všechny, co se týče buddhistické psychologie, pro všechny pozitivní stavy mysle. Pozitivní stavy mysle jsou pozitivní stavy našich emocí. To, co nám dělá v naší mysli bariéry, jsou právě konfliktní emoce. Konfliktní emoce můžeme přeložit jakožto kléša. Kléša doslova znamená to, co nás trápí. To, co nás trápí, to jsou naše konfliktní emoce. To je třeba pochopit. Konfliktní emoce my musíme vyvážit nekonfliktníma emocemi. A ty nekonfliktní emoce se nazývají v buddhismu božské přebývání. Božské přebývání, protože božské znamená v tradici buddhismu nejlepší. Nejlepší na světě přebývání je božské přebývání. Nejvyšší bohové se nazývají brahmové. A ty nejlepší emoce se nazývají brahma vihára, přebývání ve stavu brahmy. Máme nízké bohy, které ještě jsou v oběti vášní, jako řečtí bohové. No a máme vyšší bohy, které jsou nad vášněmi, a tím se říká brahma. Buddhismu. Původně Brahma znamená Bůh tvořitel, stvořitel světa, tak, jako ho známe v židovsko-křesťanské tradici. Ale v buddhismu se význam Brahma upravil na nejlepší přebývání je boží přebývání. Protože je přebývání bez vášní, bez chtíče. A chtíče je to, co přizpůsobuje, co způsobuje konfliktní emoce. Konfliktní emoce nás trápí. A to trápení se nazývá kléša. Od sanskritského kořene kliš, což znamená vlastně též rýpat, nám způsobovat trable. A jelikož máme konfliktní emoce, jsme we are in trouble. We are in trouble because we have conflicting emotions. In order to get out of trouble, we have to cultivate the non-conflicting emotions. Non-conflicting emotions in Buddhism start with cultivation of love. Through love, we get compassion. When we have compassion, we get joy, deep joy. The joy in ability to tolerate the real state of things. That is a Mahayana explanation. And the joy if being free from the state of boredom. This is the how the scriptures explain. Joy is the state without arati. Arati je vlastně též nuda. Ten, kdo má pozitivní emoce, nezná nudu. To je hluboká psychologie, buddhistická psychologie. My neznáme nudu, protože nemáme konfliktní emoce. Dnes svět je pln konfliktních emocí a
podle toho vypadá naše kultura. Je to tak? Čili láska, soucit, radost a odpoutání. To jsou čtyři pozitivní emoce, které způsobují stav vyrovnanosti mysli. Z hlediska Mahajánového učení, z hlediska cesty bodhisattvy, jsou příčinou praxe dokonalosti. Cesta bodhisattvy je cesta praxe dokonalosti. Praxi dokonalosti získáme stav buddhovství. Stav buddhovství je stav prázdnoty. Stav prázdnoty je stav naplnění. Stav naplnění je stav prost všech konfliktních emocí. A to není možné bez pochopení prázdnoty. No a tak, so we understand, we have the basis for understanding the practice of love as friendship and how to practice it. My máme pochopení praxe lásky bez chtíče a jak ji praktikovat. Zase začínáme správným názorem. V buddhismu, tedy v severní tradici, v sanskritské tradici, která je jiná než pálí tradice, ale přesto se doplňují. V sanskritské tradici, aby jsme se naučili meditaci, potřebujeme se naučit meditaci ve smyslu dvou druhů pozornosti. Manasikára. Dvou druhů manasikára. In order to master meditation, we have to master two kinds of attention. Attention in Sanskrit or in Pali means placing the object into the mind. Unless we place the object into the mind will not arise. In order that the mind arises, we have to place the object into the mind. And this act is the act of attention. For lack of better translation, we translate in English as attention, but it literally means, and in Tibetan Chinese they translate like this, it means making in the mind. We have to make something in the mind so that it arises as a process. Mind is a process. And that process will arise when we put something in the mind. When we don't put anything in the mind is there, but there is no process of cognition. This is a secret of the mind. We have to put something into the mind by the act of attention so that the mind will move. But is the nature of the mind moving or is it not the nature of the mind moving? This is a big question. One has to see clearly by himself, meditate on it, understand it. Právě jsem vysvětlil, že z hlediska severní tradice buddhismu, tak to máme v Abhidharma Kosha, tak to máme v Yogacara Bhumishastra, v sanskritské tradici, mistrovství meditace je mistrovství dvou druhů pozornosti. Pozornost ve smyslu rozhodnutí
pozornost ve smyslu vidění věcí tak, jak jsou. První se říká adimokšiký manasikára. Manasikára dělání objektu v mysli na základě rozhodnutí. Druhá je dělání objektu v mysli na základu skutečného stavu věcí. Skutečný stav věcí se nazývá tatva. Čili máme tatva manasikára a adimokšiký manasikára. In order to master meditation, according to the Sanskrit tradition, we have to master two kinds of attention. Attention by resolution, which is called adimokshiki manasikara, and attention by putting things into the mind according to the facts, which is called tatva manasikara. Tatva is fact. So we want to become masters of meditation. We have to master these two kinds of attention. Now, meditation on love same as meditation on compassion, joy, equanimity, actually starts, but not ends, starts with the determination. Especially in Mahayana meditation, when we penetrate deeply into the meditation on love, the meditation on love becomes the true state of things. The Buddha state of mind, the state of mind of an enlightened person, is never deprived of love, never deprived of compassion, never deprived of joy, never deprived of equanimity. So it is a state, it is also contemplation of the state brings us in the Mahayana sense into the contemplation of the Buddha's mind. Buddha's mind is always endowed with love, compassion, joy and equanimity, and it does not need any object. But we, because we are deluded beings and we are not in a natural state, the Buddha state, so we need to put these things into the mind by determination. So how do we put the friendship as the divine abode into the mind by determination? Meditace na lásku, stejně tak jako meditace na soucit, radost a odpojení, má začátek právě v pozornosti dané na základě rozhodnutí, na základě determinace. Ale jestliže chápeme v hlubším smyslu z hlediska praxe bodhisattvy, je to přirozený stav. Přirozený stav je stav Buddhy. Buddha v přirozeném stavu nepotřebuje žádný objekt, nepotřebuje žádné rozhodnutí a zůstává přirozeně ve stavu lásky, soucitu, radosti a odpojení. To je přirozený stav pro Buddhu, pro probuzené bytosti. No a není to přirozený stav pro nás, proto my přivoláváme tento přirozený stav na základě rozhodnutí. V teravádové tradici, která je zde velice praktická a účinná,
Toto rozhodnutí začínáme tím, že ho obrátíme vůči sobě. In the Theravada tradition, in the northern tradition, it is different. Here the Theravada tradition is very, very useful. We start the determination of friendship with oneself, with ourselves. According to Visuddhimagga, this is based on the first udana, first solemn saying of the Buddha, which says, dasa disa anupagama, having penetrated the 10 directions, na eva ajaga, I have not realized one single being which loves something more than himself. Having understood that, you can never harm others. This is very deep saying. If you understood that all the beings protect, loving means to protect, to protect means to be friendly. All beings, however deluded they are, they want to protect themselves. Even in our distorted mind, we harm ourselves in order to protect ourselves from bad thoughts. This is a sick state of mind. The masochist state of mind. Masochist also search for protecting himself. Even if one kills oneself, one thinks, wants to protect oneself. This is a paradox of life. We want to remove ourselves in order to protect ourselves from this fact of suffering, fact of distress. So even if you kill yourself, if you harm yourself, you still want to protect yourself from the fact of distress. So all the beings want to protect themselves, want they love themselves above all. When we understand it as it really is, Buddha says, then we can never harm others. Actually, the scriptures say, go so far as a saying, if you don't love your enemy, you will be pleased at his suffering. If you can be pleased at the suffering of yourself and others, you cannot practice Dharma. Jestliže nemáme, nenajdeme v sobě přátelství, nenajdeme v sobě pozitivní vztah vůči sobě, pak je velice možné, ba pravděpodobné, že se budeme mít radost ze strasti druhých. A jestliže máme radost ze strasti druhých, pak jsme nepochopili ani sebe, ani druhé.
Čili meditace na lásku, the meditation on love, starts in Theravada tradition, which is very useful here, in developing the positive attitude towards oneself. In the Theravada tradition, we resolute to be positive towards oneself by experiencing ourselves as a body and mind, and to this body and mind, which is ourselves, we then make four resolutions. Averi homi, which means I am free from enmity, or we can also translate may I be free from enmity. In Pali it is the same. Averi homi means may I be free from enmity, and I am free from enmity. Averi homi, abhyapajo homi. I am free from hate because I am free from enmity, I have no hate. Averi homi, abhyapajo homi, anigo homi. I am, because I am free from hate, I am free from catastrophe. Hate is the greatest catastrophe of the beings. We can see it in our times very clearly. And when I am free from catastrophe, I am carrying myself in happiness. So, averi homi, abhyapajo homi, anigo homi, sukhi atanam pariharami. These are the four resolutions of cultivating the positive attitude towards oneself. I am free from enmity, I am free from hate, I am free from catastrophe, and I carry this body and mind in happiness. I visualize myself, close my eyes, feel myself as an object. This object has no enmity, this object has no hate, this object has no catastrophe, because the greatest catastrophe is hate. According to Buddhist psychology, the hate actually implies many, many nuances. Abhyapajo is the synonym of patigha. Patigha means resistance. Due to resistance, I have fear, I have worry, I have dejection, I have depression. All this is connected with resistance. This is very important for psychology. The Buddhist psychology is very, very, very deep. All the negative states of mind, in a way, are somehow connected with the state of resistance. Worries, depressions, obsessions, all these negative states which crush the beings are connected with the resistance. I do not accept. That is why the Visuddhimagga says that practicing love means practicing acceptance, practicing kanti. And Visuddhimagga explained, kantiya bio navijati. Buddha says there is no higher virtue than acceptance. Kshanti,
Kshanti means acceptance, means tolerance, means prijetí. I am switching into Czech. Podle buddhistické filozofie opak přátelství je odpor. Opak přátelství je odpor. A odpor z hlediska buddhistické psychologie je zdroj starostí, strachu, depresí, obsesí, jimiž my bytosti trpíme. My trpíme těmito stavy, protože máme odpor. Proto podle Visuddhi Maggi praxe lásky ve smyslu přátelství, lásky bez chtíče, je praxe tolerance, praxe přijetí. Přijetí přináší vyvážení. Bez přijetí my nezískáme vyvážení. Protože nechceme přijmout, nejsme vyvážení. Vidíme to jasně? Musíme to sami zakusit. Musíme to jasně poznat. Můžeš si vzít židli, když nejsi zvyklý sedět v pořádku. Čtyři rozhodnutí nebo čtyři determinace. Jak nejlépe přeložíme do češtiny determinace? Rozhodnutí, odhodlání. Odhodlání je nejlepší příklad asi. Čtyři odhodlání. A ty čtyři odhodlání, objektem těch čtyř odhodlání, my jsme my sami. My sami, to je naše mysl a naše tělo. První odhodlání je, jsem bez nepřátelství, což implikuje, jsem bez odporu. Jelikož jsem bez nepřátelství, bez odporu, nemám nenávist. Jelikož nemám nenávist, nemám upadava, igha. Igha znamená upadava, to znamená katastrof. Nemám, můžeme přeložit problémy, ale doslova to znamená katastrofy. Všechny katastrofy vlastně jsou na základě odporu. Ale negativního odporu. Odpor může být, to je rozdíl mezi sanskritským buddhismem a pálinským buddhismem. Odpor je vždy negativní, stejně tak jako chtíč je vždy negativní. V sanskritské tradici odpor a chtíč může být jak pozitivní, tak i negativní. To je rozdíl. Sanskritská tradice je více spojená od samých počátků s pochopením na základě logiky. Theravádová tradice je pochopení pouze pro praktické účely. Čili odpor může být pozitivní odpor, může být negativní odpor. Odpor sám nemá žádnou definitivní formu, ale buď pozitivní či negativní.
No ale to je jedno, dostáváme se do detailů. Tyto čtyři rozhodnutí nebo tyto čtyři odhodlání vůči sobě vedou právě do stavu uvolnění. Stav uvolnění je stav přijetí. Prepáčte, ctihodný, ktoré je čtvrté odhodlání? Doslova nosím sebe, tedy svoje tělo a mysl, ve stavu štěstí. Suki atánam pariharami. Doslova já všude kolem, to znamená všude, nosím sebe ve stavu štěstí. Jestliže správně meditujeme, stav štěstí je stav přijetí. Přijímám sebe. Abych přijal všechny bytosti, nejprve musím přijmout sebe. Jestliže nepřijmu sebe, jak můžu přijmout všechny bytosti? Proto, aby jsme praktikovali velký soucit, což je základ cesty bodhisattvu, potřebujeme velkou lásku ve smyslu přátelství. Velké přijetí sebe vede k velkému přijetí bytostí. Jestliže nepřijmu sebe, jak nebudu schopen přijmout i bytosti. Čili nejprve musím přijmout sebe, abych přijmul všechny bytosti tak, jak jsou. Přijmu sebe tak, jak jsem, je stav přetváření sebe. To je též paradox. Tím, že sebe přijmu, já se přetvářím. Protože, to je též hluboká psychologie, já nemůžu sebe přijmout, pokud v sobě nenajdu něco pozitivního. Podle buddhistické tradice Buddha je právě největší ze všech mistrů v poznání pozitivního v bytostech. V každém vidí jisté jádro pravdy, jádro štěstí. A podle Kumarajimy, podle sanskritské tradice, právě meditace na přátelství, meditation on love, is the meditation on contemplation of the ability of all beings to be happy. Contemplation on love is the contemplation on the ability of all beings, even beings in the hell, of being happy. So here it is connected with the idea of the Buddha nature, which is the true nature of all beings. However bad they may be, they still have the Buddha nature. So from the Mahayanistic point of view, I cannot hate you because you have the Buddha nature. How I cannot be angry at you because you have the Buddha nature. You are my enemy, I kill you, but I do not hate you. This is a Japanese or Chinese kung fu warrior ethic. Please translate. Tak jsem se sám zapletl. Vysvětlili jsme, že rozvíjení
přátelství, rozvíjení lásky, je rozvíjení přátelství. Rozvíjení přátelství je rozvíjení přijetí. Aby jsme přijali všechny bytosti, musíme nejprve přijmout sebe. Je to tak? Vidíme to stejně? Když nepřijmeme sebe, jak můžeme přijmout všechny bytosti? Teď v tradici Mahajány pomoc k tomu, aby jsme přijali sebe a přijali všechny bytosti, je koncept buddhovství jakožto přirozený stav všech bytostí. Přirozený stav všech bytostí je buddhovství. Kdyby to nebyl přirozený stav všech bytostí, nemohli by se stát buddhy. Čili proces meditace je poznání přirozeného stavu. V tom je rozdíl mezi cestou bodhisattvu a cestou žáku. Cesta bodhisattvu je vlastně cesta poznání tomu, čemu se říká Tathagata Garbha, luno Tathagatu ve vlastní mysli, které je zastřené tlustými mraky odporu chtíče, které nám brání to, aby jsme poznali, co skutečně jsme. No a z hlediska Mahajánové meditace, já mám zlobu, ale neoddám se zlobě, protože kontempluju právě tu schopnost štěstí v bytostech. Schopnost štěstí v bytostech se nazývá semeno buddhovství nebo lůno buddhovství. Bez lůna buddhovství, podle Mahajánové filozofie, my se nemůžeme stát buddhy. Tím, že kontemplujeme to semeno buddhovství v sobě, též můžeme poznat semeno buddhovství v jiných bytostech. Proto Buddha je expert v poznávání semena buddhovství v jiných bytostech. Je příběh v komentáři k Dhammapada. Buddha Shariputra vyhodil jednoho aplikanta na stav mnišství, protože v něm nenašel žádný pozitivní jádro. A Buddha ho kritizoval, protože nepochopil, že ten stejný špatný člověk před kolika životy dal jednu lžíci rýže. Jednu lžíci rýže dal někomu s pocitem soucitu a radosti. Shariputra to semeno štěstí v něm neviděl, ale Buddha ho jasně viděl a právě proto kritizoval Shariputru. Nejmoudřejšího ze všech žáků. Proto, co se týče
Mahajánového učení. Všechny bytosti, nejenom Mahajánového učení, najdeme to i v Sarvastivádě, najdeme to v Kumarajivoji, všechny bytosti i bytosti v pekle, které stále jenom zažívají utrpení a strast, mají semeno štěstí. Bez tohoto semena štěstí by se nikdo nemohl stát Buddhou. A to semeno štěstí též můžeme spojit s tímto božským přebýváním. To je semeno pozitivní emoce, lásky, soucitu, radosti a odpojení. OK. Let us go into the practice. So we start with ourselves with this determination. So let us see, no need to talk too much, let us see if you are able on the base of this determination, these four determinations, to put yourself into the state of relaxation and clarity. The state of relaxation and clarity is the base for meditation, unless we have this state of relaxation and clarity, we will never get into a deep state of concentration and vipassana. So just relax and put yourself into the state of kde pak mám svoje, to jsem někde. Never mind, I can meditate without it. Huh? Není, tak jsem to dal do pokoje. Hm? Není vrecko. Nevadí. Budu meditovat? Ne, no, I can meditate. I'm used to sitting for hours, no problem. But I can fix my disequilibrium, it helps. Tak relaxujeme se. Pokud možno napřímíme páteř a relaxujeme se ve stavu napřímené páteři. Zavřeme oči a cítíme se jakožto jedna bytost. Aby jsme tuto bytost přijali v přátelském stavu mysli. Přátelský stav mysli je pozitivní stav mysli. Máme tyto čtyři rozhodnutí. Jsme bez nepřátelství, jsme bez nenávisti, jsme bez veškerých neplech, co nám mysl přizpůsobuje na základě nepřátelství a nenávisti. To všechno jsou katastrofy. No a jelikož nemáme tyto katastrofy, neseme sami sebe, neseme své tělo a vědomí
ve stavu štěstí, ve stavu naplnění, ve stavu přijetí. Stav štěstí se nedá oddělit od stavu přijetí. Aby jsme tolerovali bytosti v jejich negativitě, musíme se nejprve naučit tolerovat sami sebe ve své negativitě. A na to je právě praxe přátelství. Tak dáme tomu 20 minut a pak vysvětlíme další fáze. We do 20 minutes on the base of these four resolutions. We put ourselves into the state of ease. State of ease is a state of relaxation. When we are in the state of ease and relaxation, we can tolerate unpleasant sensations. We can't tolerate unpleasant sensations because we are not in the state of the ease. This is very important to understand. Jelikož na základě této meditace, meditace přátelství, které začíná vůči sobě, my se učíme tolerovat stav nepříjemného pocitu. My nechceme tolerovat stav nepříjemného pocitu, protože nepřijímáme sebe. A nepříjemný pocit nikdo žijící z něho může utéct. Nikdo nemůže utéct od nepříjemného počitku. My se musíme naučit ho tolerovat. Aby jsme ho mohli tolerovat, potřebujeme stav štěstí. Stav štěstí je stav uvolnění, stav přijetí. A začínáme sebou.
Tak jsme měli malou zkušenost toho, jak na základě pozornosti ve smyslu rozhodnutí, ve smyslu determinace, se můžeme dostat do pozitivního stavu. Pozitivního stavu emocí je pozitivní stav vědomí. So we made a small experience how on the base of resolution we can get into the positive state. We can get into the positive state on the base of the contemplation of things as they really are, or on the base of the determination. We have explained that. Můžeme se dostat do pozitivního stavu emocí na základě buď pozornosti ve smyslu rozhodnutí, nebo ve smyslu kontemplace věcí, tak jak skutečně jsou, ve smyslu nejáství všech jevů. Co pak? Či byste mohli ještě zapakovat, na začátku meditací jste vzpomínali něco jako, že do toho stavu patří i přijatí nekomfortu. Samozřejmě, jestliže jsme ve stavu jasnosti a uvolnění, máme schopnost přijmout i nepříjemné počitky. Jestliže nejsme ve stavu pozitivního rozpoložení, my nepřijmeme, to je lidská psychologie, to je psychologie bytosti, my nejsme schopni přijmout nepříjemné počitky. Nepříjemné počitky v nás nechají vyvolat nelibost. Jestliže máme nelibost, ztratíme rovnováhu mysli. Je to jasné? My, jestliže máme jisté balancované, vyvážené, vyvážený stav mysli, my můžeme pocítit nelibost, ale my ji nebudeme sledovat. Je to tak? To je ten velký rozdíl. V nevyváženém stavu mysli my sledujeme nelibost, my sledujeme chtíč, ale ve vyváženém stavu mysli může chtíč vyvstat, ale my ji nesledujeme. Ve vyváženém stavu mysli vystane nelibost, ale my ji nesledujeme. Proč? Protože ve vyváženém stavu mysli my můžeme přijmout sebe. Jestliže přijmeme sebe, přijmeme i negativní emoce jiných bytostí. Je to tak? Vidíme to jasně? Jestliže nepřijmeme sebe, nenajdeme v sobě schopnost přijmout negativní emoce jiných bytostí. Proto je ta meditace metta tak důležitá. Meditace metta je meditace přijetí. Jestliže máme přátelský vztah k sobě, jsme schopni přijmout sebe i v naší negativitě. Jestliže přijmeme sebe v naší negativitě, pak máme též schopnost přijmout negativitu druhých. Jestliže nepřijmeme sebe i ve své negativitě, která se může objevit, ale ve stavu rovnoměrnosti mysli, my ji nesledujeme, pak my můžeme i
najít pozitivní přístup k těm, kteří jsou ve stavu nevyváženosti, strasti, v negativním stavu. Konání neeticky? Když konají neeticky, my to jejich neetické chování nebereme jako něco, co stojí. Jestliže my to neetické chování druhým bereme jako něco, co stojí, že oni jsou špatní, ne, že jsou výsledkem špatných příčin a důsledků, pak my můžeme tu jejich špatnost tolerovat. Je to tak? Ale jestliže my identifikujeme jejich špatnost jako něco, co stojí, oni jsou opravdu špatní a nemůžou se změnit, no tak pak ta nelibost, nenávist jenom roste. A my se ji nikdy nezbavíme. Je to tak? Teoreticky ano, ale jak škodí mně alebo dětem? To konání chceme zastavit? Nic není absolutní. Teď právě uvažuješ ve smyslu absolutnosti. A to je to, co tě vyvádí z míry. Toto myšlení tě vyvádí z míry. A když jsi vyveden z míry, jak můžeš někomu pomoct? Proto jasně vysvětleno též v písmu, meditace metta je vyvíjení schopnosti pomoct sobě i druhým. To je přátelství. Přátelství je aktivní stav, není jen pasivní stav. Jelikož přátelstvím my chceme chránit sebe, no my též tím přátelstvím chráníme i druhé. Je nám to jasné? Protože přátelství je přijetí. Já jsem tvůj přítel, protože tě přijmu tak, jak seš. Pak tě můžu pomoct. Jak může psychiatr, který nepřijme pacienta, pomoct pacientovi? To není možné. Je to tak? A meditace je jistý druh psychiatrie. Meditace je psychiatrie. My se léčíme z negativních stavů. Proto Buddha se též kromě jiného nazývá král psychiatrů, král mediků. Proč je král mediků? Proč je král doktorů? Protože všechny přijímá.
i v jejich negativitě. A tím pomáhá všem. No a my se to učíme a máme srandu. Když se to neučíme, tak halt, máme smůlu. A máme srandu? Nebo nemáme? Máme srandu. Tím, že máme srandu, můžeme přijímat i nepříjemné situace. Jestliže srandu nemáme, tak nikdy nepříjemné situace nepřijmeme. No a tak z hlediska buddhismu, jogin je ten, který přijímá srandu. Právě proto má radost. Je to tak? Proto láska je přijetí, přijetí toho druhého. Pak ta láska má trvání. Jestli láska není přijetí toho druhého, no to pak žádné trvání nemá. The true love is the acceptance of oneself and the other. If we accept ourselves and the other, this love will have duration. If we don't accept ourselves and the other, this love will not have duration. And this is a problem of our time. The beings are not capable, not willing to accept themselves and the others. So, we live in prosperity, material prosperity, but mental poverty. What to do? Have some fun? Je to tak, Moniko? Vidíme to stejně? So now we come to the next, now our time is running. So we come to the next stage of meditation metta. Next stage of meditation metta is creating the balance in the mind. In transporting this balance we have found by this resolution towards oneself, in resolution towards others. Because we have found some happiness, relaxation, clarity in this resolution turned to oneself, we also find the same positive attitude in relation to others. And in relation to others, we are always, in one way or another, frustrated by differentiation. In relation to others, we are always in one way or another, frustrated by differentiation. What differentiation?
this person I like, this person I dislike, and this person I don't care. So this differentiation frustrates the balanced nature of our love. That is why, according to Buddhist understanding, this development of love is the means to understanding transcendental wisdom. Transcendental wisdom is equal. True love is also equal. V buddhistickém pojetí rozvíjení pozitivních emocí počínaje láskou ve smyslu přátelství je rozvíjení rovnoměrnosti vědomí. Rovnoměrnost vědomí je základ veškeré pozitivity. Jestliže nemáme rovnoměrnost vědomí, my jsme vždycky nějakým způsobem frustrováni. To je třeba poznat. To je třeba vidět jasně. Meditace není nic jiného než rozvíjení rovnoměrnosti vědomí. The meditation is nothing else but the development of the balanced mind. This is a true meditation. Our frustration is based on the non-balanced mind. The superior person is superior in virtue of his balanced mind. According to Buddhism, when you have realized the ultimate reality, naturally the mind becomes balanced. Meditace, jestliže správná meditace, vede k rovnoměrnosti vědomí. Rovnoměrnost vědomí dělá člověka vznešeným. Z hlediska buddhismu vznešený člověk se stane ten člověk, který bezprostředně pozná takovost, nirvánu. Proč? Protože nirvána je stav bez rušivých vlivů. Nirvána je stav bez rušivých vlivů. Jestliže tento stav poznáme, pak ty rušivé vlivy nebudou přirozený stav. Jestliže tento stav nepoznáme, pak ty rušivé vlivy budou pro nás přirozený stav. Tím pádem my se s nimi budeme identifikovat. My jsme, jak už tady kolega jasně poznal, aspoň doufám, my jsme špatný, on je špatný, my jsme dobrý, on je dobrý.
Ale on není ani špatný, ani dobrý. On je proces. Dneska je špatný, za chvilku může být dobrý. On je špatný díky příčinám a důvodům. Jestliže je hodně špatný, tak ty příčiny a důvody mají hluboké kořeny. Ale každý je trochu špatný. Je to tak? Jelikož přijmeme sebe ve své špatnosti, pak máme i schopnost přijmout druhé v jejich špatnosti. Každý má nějaký vliv špatnosti v sobě. Je to tak? No ale špatnost není něco definitivního, stejně to jako dobrota není něco definitivního. Stav balance je stav odpojení od absolutního dobra, od absolutní špatnosti. Ve stavu balance mysli, ve stavu rovnoměrnosti mysli, není ani absolutní špatnost, ani absolutní dobrota. To je buddhismus. Absolutní špatnost, absolutní dobrota je dána právě nesprávným konceptem, nesprávným názorem. Ale ve skutečnosti neexistuje. Právě proto skutečný stav bytosti, jak recitujeme sutu srdce, není ani zašpinění, ani nezašpinění. Ani stálý, ani nestálý. A teď ale mluvíme o meta a dostáváme se ven z meta. Next step in the practice of metta is then turning this positive attitude towards oneself to others. And our habit, our deep habit, is when we turn to others, we immediately start discriminating. This other person is someone I like. This other person is someone I dislike, and this other person is someone I neither like nor dislike, so I don't care about him. This is the deep-rooted, harmful discrimination in beings. This harmful discrimination brings many troubles to beings. When we see it, we don't cling to it. We make it, but we don't cling to it. When we don't see it, we cling to it. And from this comes the deep states of depression, worries, fears. This is the psychology. We have to see it very clearly. Nothing exists in the absolute sense. And nothing also not exists in the absolute sense. Everything that there is a process. In this process, nothing stands except our concepts, our names. But we immediately apply them to the images in our mind. And the images is this person I like,
this person, I dislike this person, I don't care about. And this is this brings harmful, non-beneficial states of mind. Now we meditate on metta, we become aware of it. And how we become aware of it? We visualize ourselves as being in the state of relaxation, happiness, fulfillment with love. Then we visualize a person we like with the same feeling. We visualize a person which we neither like nor dislike. Anyone we have met, but we have never thought about him in terms of liking or disliking. And then finally, those persons which we disliked or strongly disliked, if we don't have such a person now, then in the past we certainly find some teachers, some politicians, or something, some person we, the very image of them is the object of our dislike. Right? So, in order to get into the balance of mind by metta, we have to turn these positive emotions we have created with metta on ourselves to the persons we like, we are indifferent to, and we dislike. Then we spread this to all beings. This is the meditation on metta. Three stages. First on oneself, then on three categories of being, on which appears spontaneously in our deluded mind. These categories, they are not fixed, but they are always changing. The most dear person becomes our worst enemy. Our worst enemy will never become an unknown person, will always become a familiar person. This is the paradox of our mind. If an unknown person cheats us, we will forget it. If our wife cheats us, we will never forget it. Right? This is a human psychology. So on the base of this psychology, we make the determination to use the balanced mind. Then we can cultivate better relations with our near ones, with the beings we don't know. It's always great to be at ease with everybody, and especially then with the persons which are object of our dislike for some reason or other. Já jsem vysvětlil, že meditace na metta má tři fáze. První fáze je vyvíjení pozitivity vůči sobě. Pak druhá fáze je stejnou pozitivitu vyvíjet vůči třem kategoriím bytosti, které naše pomatená mysl tvoří. A my tyto kategorie nejsou fixní, ale my je fixujeme v naší nevědomosti. Proto když
je k nám někdo dobrý, my na něm ulpíváme, když někdo se nám nevšímá, tak my se ho též nevšímáme, a když nám, k nám je někdo nepřátelský, nebo nám udělá něco špatného, my ho nenávidíme. A tím se dostáváme do stavu vědomí bez rovnováhy. My chceme stav vědomí s rovnováhou, proto my se otvíráme k pozitivním emocím vůči všem bytostem. Nejprve na základě pochopení, pak na základě meditace. A to pochopení přijde tím, že vyvíjíme stejný pozitivní pocit vůči bytostem, ať už nám jsou milí či nemilí, no a pak vůči všem bytostem v 10 směrech, nekonečným bytostem, no a pak my se koncentrujeme na tuto vyváženou mysl. Ale aby jsme se koncentrovali na tuto vyváženou mysl, potřebujeme jisté prostředky. No, a to je koncentrace na jeden objekt. My si tu vyváženou mysl spojíme s jedním objektem. A tak se dostaneme do stavu jednobodovosti vědomí. Ten stav jednobodovosti vědomí, jestliže ho pochopíme, pak přeneseme na všechny bytosti, protože jsme měli tuto přípravu rovnoměrného přátelství vůči všem, ať už jsou nám milí či nemilí. Pokud nemáme tuto přípravu, my jednobodovost mysli na základě lásky, na základě rozhodnutí nezískáme. A to už jsme přešli rámec času, tak si zarecitujeme znovu Sutru srdce v češtině. Včera jsme měli v sanskritu. Kde to je v češtině? To nemáme. Sutra srdce. Om, klaním se vznešené prágya paramitě, transcendentální moudrosti. Když vznešený bodhisattva Avalokiteśvara praktikoval hlubokou transcendentální moudrost, zhlédl pět agregátů existence a viděl je prázdné ve své vlastní podstatě a pravil. Šáriputro. Forma není nic jiného než prázdnota, prázdnota není nic jiného než forma. A jestliže takto kontemplujeme, dostáváme se na koncentraci na neduální stav vědomí. To je důležité pochopit. A k tomu nás právě vede meditace na lásku a jiné pozitivní stavy emocí. V těchto pozitivních stavech emocí, my získáváme přístup k neduálnímu vědomí. Šáriputra. Forma není nic jiného než prázdnota. Prázdnota není nic jiného než forma. Prázdnota se nedá oddělit od formy a forma od prázdnoty. To, co je forma, to je prázdnota. To, co je prázdnota, to je forma. Stejné tak i pro počitky, vnímání, formace vůle a vědomí. Šáriputro. V tomto učení
všechny fenomény mají jednu vlastnost, vlastnost prázdnoty. Nevznikají, nezanikají, nejsou ani čisté, ani nečisté, není v nich, není nic v nich nechybí, ani se do nich nic nedá přidat. Proto Šáriputra v prázdnotě není ani forma, ani počitek, ani vnímání, ani faktory vůle, ani vědomí, ani oko, ani ucho, ani zrak, ani jazyk, ani tělo, ani mysl, ani barvy, ani zvuky, ani vůně, ani chutě, ani objekty dotyku, ani mentální objekty. Není tam ani element poznání oka, ani až do elementu poznání mentálního vědomí. Není tam nevědomí, ani zánik nevědomí. Není tam ani stárnutí a smrt, ani zánik stárnutí a smrti. Není tam ani utrpení, ani příčina utrpení, ani konec utrpení, ani cesta ke konci utrpení, ani poznání, ani dosažení, ani nedosažení. Šáriputro, protože bodhisattva nemá co dosáhnout, proto přebývá bez zábran ve vědomí transcendentální moudrosti. Jelikož nemá zábrany vědomí, je beze strachu a překročil všechny klamné iluze. Jelikož nemá tyto klamné iluze, proto získává stav dokonalé nirvány. Všichni budhové tří času na základě transcendentální moudrosti dosáhli to nejvyšší probuzení. Proto je třeba poznat, že mantra transcendentální moudrosti je velká mantra, je mantra velké vědy, je nepřekonatelná mantra, je s jinou mantrou nesrovnatelná. Je tou mantrou, která utišuje veškerá utrpení, je opravdová bez falešnosti a proto tuto mantru recitujeme takto. Gate, gate, para gate, para sam gate, bodhi svaha. No a s tímto a s láskou ve smyslu přátelství a přijetí jdeme spát a sejdeme se zítra v 17:30 venku, jestli nebude příliš zima, anebo jestli nebude pršet. Když bude zima a když bude pršet, tak se rozprostřeme v tomto sále. Jo? Vidíme to stejně? A bodhisattvská praxe, důležitá předání zásluh za dnešní praxi pro dobro všech bytostí. The most important practice of Bodhisattva, or one of the most important, is transference of merit for the benefit of all sentient beings. We have recited the short form. Nechť se zásluhy této praxe přenesou na všechny bytosti, aby my dosáhli stav dokonalosti. To je čínská verze, kterou vždycky musíme recitovat po každé praxi a každé darmě vysvětlení. A teď pro změnu máme pálískou formu. Je to? To není, jo? Tak to nebudeme recitovat, nepotřebujeme. Stačí nám tato krátká verze. A tak s láskou, s přijetím sebe sama a s přijetím světa jdeme do odpočinku, vnímavého odpočinku.
vnímavý odpočinek je ten, je slast.